Jmenuji se Jakub Zeman a dlouhá léta se věnuji tréninku bojových umění, především se zbraněmi. Námětem dnešní epizody je vrhání nožů, které jsou nějakým způsobem výjimečné. Například gotická dýka z 15. století, samozřejmě originál, hezky renesanční až manieristická dýka z druhé poloviny 16. století. Dáme si několik tipů, jak takovými to noži vrhat, aniž bychom je poškodili. Kdybychom trénovali vrhání s nimi klasickým způsobem, tak tyto velice hodnotné nože budou poničené.